strana 32, která je nadepsaná pamětné násobení pomocí rozkladu a vidím zde další typ příkladů pamětného násobení pomocí rozkladu. Aha, a v čem se to liší od toho původního? V tom, že tady oba dva činitelé jsou zakončeny nulami. Takže 3400 x 70. Rozdělíme na 1000 a 100. 3000 x 70 plus 400 x 70 3x721 a pozor nuly s obou činitelů, takže 1, 2, 3, 4, 210 tisíc. A tady 4x728, tady jsou dvě, tady 1, 3, 0, 28 tisíc. 210 tisíc plus 28 tisíc rovná se 238 tisíc. Pojďme na třetí cvičení, zadání, vypočítejte a jdeme počítat. Takže 4800 x 20. Tak, 4000

dlouhý způsob, teďka trošku kratší způsob výpočtu. 48 tisíc krát 20, takže pozor, rozkládáme na 40 tisíc krát 20, 8 000 plus 8 krát 20, ty dílčí součiny si napíšeme tady nad, takže to je 4x2, 8 a 1, 2, 3, 4, 5, 0, takže 800 tisíc. Plus tady zase 16, ale 4, 0, takže 160 tisíc. Sečteme 960 tisíc. A nebo to můžete dělat úplně v hlavě.

dohromady zase 900, ale 20 tisíc. Tak, tři příklady jsem ukázal já, teď se ukažte vy. Přerušte si video a spočítejte. Buď zapisujte takhle dlouze, nebo dílčí výsledky takhle, a nebo to opravdu začněte počítat v hlavě. Tak se do toho puste. Tak, můžem? Můžem. Řešení. Tak, 96 tisíc, 960 tisíc, 920 tisíc. A vy jste to dopočítali. Takže ten další příklad. 850 tisíc. Další. 216 tisíc. A ten poslední také. 216 tisíc. Tak, výborně. Takže když už jsme... Tohle jsme se zase posunuli na vyšší úroveň v pamětném násobení pomocí rozkladu.